Ahoj, vítejte u nového a narychlo natočeného videa knižního banketu. Tohleto bude takový, pokusím se, aby to byl rychlý wrap-up audioknížek, které jsem slyšela v červenci 2020. Rychlý z toho důvodu, že je konec měsíce srpna, takže za chvíli už bych měla začít točit nová videa. Nějak se mi to teď poslední dobou nedaří, ale každopádně ty audioknížky, které jsem slyšela v červenci, byly tak skvělé, že prostě o nich musí být samostatný video. Jo, takže to vezmeme od začátku, jak jinak než od začátku, že jo? První audioknížkou, kterou jsem v červenci slyšela, byly Tkaničky. Autorem je Domenico Starnone. Je to audioknížka, kterou načetlo hned několik herců. Jsou to tedy jmenovitě Jan Vlasák, Marie Štípková, Simona Babčáková, Martin Price, Martin Hruška a Nikola Botočková. Audioknihu vydalo Voxy a já jsem se k ní dostala jakožto k recenznímu kousku pro naposlech.cz. Takže celou moji recenzi najdete na tomto webu, ale teď vám můžu říct, že tohleto dílo je fakt zajímavý. A to z toho důvodu, že se jedná o osudy jedné rodiny, italské jak jinak, a ty se proplétají skrz různá časová období, větší či menší životní klopítnutí. A to, co začíná jako v podstatě korespondence, vyprávění zhrzené ženy, kterou opustil manžel, tak končí úplně neuvěřitelnou pointou, jo, překvapivou. Je to taková jednohubka, ta knížka není moc dlouhá, takže ji víceméně zvládnete za odpoledne, když se do toho fakt dáte. A i ty výkony herců jsou fakt skvělý, zejména ústřední dvojice Vlasák Štípková. To je prostě herecký koncert. Ta knížka využívá trošičku zvláštním způsobem znělky mezi kapitolami, občas jsou ty stejné na začátku, na konci toho tracku, takže vám vlastně stejný zvuk zazní dvakrát. Není to vždycky melodie, jsou to i různé ruchy ulice a podobně. A je to takové specifikum. Neříkám, jestli je to dobře nebo špatně, je to prostě nezvyklý. Jedná se tedy o šestihlasou audioknihu, není to přímo dramatizace, ale ti herci si vzájemně do těch svých partů občas vstupují. Takže je to opravdu přímá řeč v tom smyslu, že když jeden herec otevře dopis od jiné postavy, tak ten part té jiné postavy opravdu řekne ten druhý herec, nebo tedy spíš asi herečka. Takže ta knížka je zajímavá, příběh je silný a můžu vám ji doporučit. Druhou audioknížku, tu vám tady ukážu dokonce takhle fyzicky. Ano, koupila jsem si tento úžasný disk, kompaktní, s MP3-kami, abych ho mohla přehrávat ve svém CD přehrávači na čtyřech kolech v červeném provedení. Jasně, měla jsem jí do auta. Pak jsem jí stejně teda doposlouchávala z mobilu, ono se přece jenom po bytě trošku líp pohybuje s mobilem, než s popojížděním auta od okna k oknu. Nicméně, jedná se o příběh pro děti, starší děti, trošičku jako Foglarovka možná, od Davida Jana Žáka, toho můžete znát jako autora Posledního krále Šumavy. Takže jeho teda dílo pro děti opět se odehrává na Šumavě. Je to příběh takové nesourodé party dětí, právě Edwina Lindy, jehož otec zmizel. Ta série se jmenuje Trompy, podle televizního seriálu, který děti v tomhletom příběhu sledují. A dokonce Edwin Linda a jeho kamarádka si na tento svět hrají v něm něco jako dračí doupě, rádi se potkávají. A právě Edwinův otec zmizel a je tam jakési podezření, že to bude mít souvislost právě s těmi tromby. Je to takový ten klasický příběh pro děti, kdy jedna skupina dětí něco dělá a pak je tam jiná skupina dětí, která v podstatě je šikanuje, leze jim do zelí, dělá vše možné dost divné věci, ale zároveň je tam ten prvek toho tajemna a fantazie díky tomu seriálu. A mě tohle to hodně bavilo. Navíc tu audioknížku čte Miroslav Táborský, což je prostě pan herec a skvělý hlas. Takže tuhle tu věc vám rozhodně doporučuju. A mě bavila až natolik, že jsem chvíli přemýšlela, jestli já si nepůjdu koupit druhý díl knižně, už to vyšlo, vydává to Albatros. Takže i pokud třeba nejste fanoušky audioknih a hledáte zajímavou knížku pro děti, tak Zmizení Edwina Lindy určitě zkuste, určitě se po něm podívejte, protože vám ho doporučuji i z pozice, řekněme, trochu staršího, zkušenějšího čtenáře. Jo, tohle byla pecka. Třetí audioknihou, kterou jsem poslouchala, bylo Ohnivé znamení, což je shodou okolností tedy také třetí, ale díl v sérii Stein a Barbarič od Juraje Červenáka.
Poslouchám tyto audioknihy ve slovenštině, vydává je Publixing a to z toho důvodu, že Slováci je vydávají opravdu postupně tak, jak vyšly, na rozdíl od českého vydavatelství Timpánu, které si vyzobává jenom české případy Štajna a Barbariče. Tento se odehrává na Slovensku v městě Prešporku, což je shodou okolností, jak jsem asi ve třetině knihy zjistila, Bratislava. Některá místa, o kterých se tam zmiňují, tak stále můžete najít, jako Michalskou bránu a podobně, takže i těmi ulicemi, kterými chodil Štajn s Barbaričem, se čistě teoreticky můžete pořád projít. A to mi přijde super, takže asi za chvilku pojedu na Slovensko do Bratislavy, abych si to tam omrkla. Jedná se o zatím nejdelší z těch třech případů, které jsem slyšela, rozhodně nejnapínavější. Zajímavé na tom je, že se tam vyskytují i postavy z toho úplně prvního dílu, minimálně jedna. Takové cameo vtipné. A po příběhové stránce mě to bavilo hodně. Maličko mám pocit, jako kdyby hlasově, je to tedy stejný hlas Marka Geisberga, který četl i ty předchozí díly, ale maličko mám pocit, jako by tahle knížka na mě působila takovým víc plochým dojmem, co se týče vůbec toho projevu a toho zvukového zpracování. Publixing v podstatě nepoužívá zvukové znělky, což jak opakovaně říkám, v případě zrovna Štajna a Barbariče je to strašná škoda, protože oni na začátku dají jednu takovou pěknou stylovou melodii a kdyby nějaké buď útržky z ní nebo podobné krečí jingly dávali častěji do toho děje, úžasně by to tu knihu ozvláštnilo. Publixing to prostě nedělá, po vzoru anglických audioknih je to jejich volba, takže je to spíš taková moje osobní poznámka, zrovna tady by se mi ta hudba líbila. Projev Marka Geisberga je příjemný, on má super barvu hlasu, ale prostě nevím, čím to je, zvuková stopa víc plochá než v předchozích dílech. Každopádně bude vycházet čtvrtý díl a já se na něj strašně moc těším, protože prostě Štajn a Barbarič a samozřejmě i Kaprál Jaroš, to je srdcovka, to se nedá říct jinak. Další audioknihu jsem opět poslouchala na CDčku, ovšem tu vám ve fyzické podobě neukážu, protože jo, byl to dárek a než jsem ho darovala, tak jsem se ho musela poslechnout. Jedná se o sbírku povídek Žít jako single českých autorů. Najdeme tam Petru Soukupovou, Miloše Urbana, Emila Hakla, Irenu Hejdovou, Hanu Lasicovou, Marka Epsteina, Danielu Fischerovou, Markétu Hejkalovou a Tomáše Baldýnského. Audioknihu vydává Témr ve spolupráci s Radioservisem a rozhodně silnou devizou této audioknihy jsou vhodně zvolené hlasy vypravěčů. Mezi nimi výrazně vystupuje Jana Striková, která tam má dokonce dvě úlohy, ale jinak můžeme slyšet Kláru Sedláčkovou Oltovou, Svatopluka Šulera, Václava Neužila, Apolonu Veldovou, Hanuše Bora, Aleše Procházku, Zdeňka Dolanského, Vilmu Cibulkovou a Danu Černou. Takže jak vidíte, je to opravdu velká řádka slavných známých jmen. Ovšem slabinou této sbírky je to, že ji pojmenovali Žít jako single. Přičemž většina těch příhod není o lidech, kteří jsou opravdu single, ale jsou to lidi, kteří z nějakého důvodu skončili sami, protože se s nimi rozešel partner, zemřel jim partner, něco podobného. Takže po obsahové stránce ta sbírka je spíš průměrná. Některé ty povídky prostě nemají poentu, což je u povídky poměrně zásadní problém, řekla bych. Načtené je to ovšem moc hezky, všichni ti herci se ke svým rolím opravdu hodí a po technické stránce je ta audioknížka dobře vyrobená, i znělky mezi kapitolami a tak dále. Pokud máte rádi české autory a máte chuť se pustit do něčeho kratšího, jako jsou povídky, tak ta knížka ano, ale rozhodně nepatří k tomu nejlepšímu, co jsem v uplynulém měsíci slyšela. A jako poslední bych vám ráda představila audioknížku Černooka od Anny Musilové. Jedná se o řekněme young adult, ale thriller, takový zvláštní útvar, zejména nový na českém poli. Je to prvotina této mladé české autorky a její druhou knížku Tamařino souhvězdí, tu jsem nedávno četla, takže vám nechám odkaz, abyste se mohli podívat, co říkám na její druhou knížku. Tohle je tedy ta první, zároveň vyšla jako audiokniha a je to opět velmi silný zážitek. Jednak byla dobře zvolená vypravěčka. Veronika Lazarčáková, herečka v audioknižních sférách, relativně neznámá, rozhodně tohle je její první samostatná velká audiokniha a pro roli mladé dívky zmítané pochybnostmi o vlastní osobnosti, vědomí, psychickém rozpoložení, tak jo, byla hodně zvolená,
umí svůj hlas modulovat a v takových těch vemlouvavých částech, kdy právě k té hlavní postavě mluví ona tajemná černooka, zní trošku jako Jana Striková. Nevím, jak se to stalo, prostě hrozně mi v tomhletom připomínala a jak asi jste pochopili z předchozí audioknížky, Janu Strikovou mám velmi ráda, považuji ji za velmi kvalitní vypravičku, takže jo, rozhodně jsem zvědavá jednak na další dílo Aničky Musilové a tak na další audioknihu Veroniky Lazorčákové, protože tohle to by mohl být hodně zajímavý hlas v budoucnosti na české audioknižní scéně. Příběh je tedy tajemný, thrillerový, vypráví ho dívka ve věku konce střední školy, které se v zrcadle začíná objevovat tajemná černooká, ona neví, kdo to je, nabádá jí k podivným činům a celý je to velmi záhadný. Do toho se propletá tragická minulost té hlavní hrdinky, takže jo, rozhodně to byl mrazivý zážitek v parném létě, který vám můžu doporučit, tohle to bylo super. To bylo tedy mých 5 audioknih měsíce července 2020 a kdybych měla vytáhnout tu jednoznačně nejlepší, nejsilnější, tak budu váhat právě mezi Zmizením Edwina Lindy a Černookou. To byla 2 díla, kterým jsem dala 5 hvězdiček, protože obě stojí rozhodně za to. Nemůžu je úplně porovnávat, neřeknu vám, co z toho se mi líbilo víc, protože tam je prostě jiná cílovka, ale pokud byste si měli z mého dnešního videa něco odnést, tak pokud hledáte knížku pro děti, tak Zmizení ano, pokud hledáte knížku pro dospělé, berte Černookou, je to super. Tak, já vám děkuju, že posloucháte audioknihy, děkuju, pokud jste zhlédli tohle video až sem, pokud jste to ještě neudělali, dejte mi odběr a budu se těšit u dalšího videa, napište mi, co právě posloucháte, nebo co já bych si měla poslechnout, co bych určitě neměla minout. V příštím videu si povíme něco o karanténě a povíme si něco o Atlasu mraků, takže teda tom audioknižním. Mezi tím budou ještě nějaká další. A vůbec mějte se hezky a uvidíme se příště. Ahoj!